Pozvání k mikrofonu přímo v O2 Areně přijal i člen elitního českého kvarteta Ondřej Zvára. Hezké odpoledne. Hezké odpoledne všem. Nejprve první dojmy z O2 Areny a celého prostředí meetingu Prague Playoffs. Super, velkolepý. Je to krásný, je to super nazdobený, plac je dostačující, zvlášť teda pro naše parkury, ty větší parkury, tady bude asi trošku obtížné jezdit, ale je to bezvadný a zázemí a všechno, co se tady děje kolem, je úžasný. Zatím máte za sebou dva starty, pojďme po pořadě, ten první raní. Fajn, Cardiff skákal výborně, dost respektoval dneska bariéry, tak nebyl úplně tak rychlej přeskok, takže časem úplně neměl ten nejrychlejší, takže dobrý, jsem spokojený. A druhý start byl taky fajn, Chacoland většinou první den je nejlepší, takže asi ta nejlepší projížka mě právě minula, tak uvidíme, jak se bude chovat zítra. Bohužel jsem měl trošku smůlu v těch nejdůležitějších dalších obratech, mi to vždycky vyšlo, takže jsem nemohl úplně pokračovat dopředu, ale musel jsem trochu zpátky, tam si myslím, že jsem nějakou vteřinu ztratil, myslím si, že jsem byl schopný ještě ten čas trochu stáhnout, ale uvidíme, co se s ním dá dělat. Poprvé ve své kariéře se Global Champions Tour dostává pod střechu, tak říkajíc. Je to možná nová era této série? Snad jo, já věřím, že Jan Tops v tom má jasno a že má nějakou vizi do budoucna, jako měli s týmem a ze vším s tímhle celou tuhle soutěží, takže věřím, že to bude zase nějaký nový náboj pro tuhle soutěž a jenom dobře, že je to u nás. Další starty Ondřeje Zváry v rámci meetingu Prague Playoffs. Tak my se budeme takhle dál účastnit těch dvou věc, co jsme dostali možnost tady startovat, takže já jsem ani úplně nekoukal, jestli zítra můžu mít dva koně v té větší tour, kde bych teda opravdu rád použil oba, když nebudu moc, tak se až s trenérem večer dohodneme, který ho použijeme a podle toho, který jak bude skákat, tak se rozhodneme pro neděli. Dík za rozhovor a hodně štěstí. Děkuju, taky.